Ahoj, já jsem Iáček352 a vítám vás u dalšího let's playe na hru Ballistic. Ano, máme tu další let's play a v minulém díle jsme hráli za snajpera, za tuto postavu. A dnes jsem si vybral, že bychom v tomhletom díle mohli hrát za ninju nebo za shadowa. Já tomu říkám ninja, on to taky takový ninja je. Já ho teda ještě nemám koupenýho, ale my bychom si ho právě že koupili. No, naběhni, šup, aby už nabíhá. Takže prostě shadow má rychlý zbraně, když teď tady vám to úplně přesně neukážu. Prostě klasický, takový ty rychlý zbraně. No, tady to je vlastně stejný, to ukazovat nemusím. Shadow má výhodu toho, že když sprintuje, tak není vidět. No a my si ho právě dojdeme koupit, takže vám i ukážu vlastně, jak se to třeba nakupuje. Já si jenom zapnu stopky, ale myslím si, že to, jak se to nakupuje, asi opravdu ukazovat nemusím, protože jenom, no, nechci říkat co, prostě kdo, ale prostě je tady tlačítko buy, klikneme na to a dáme buy, buď si ho můžete koupit za ty jejich peníze přes kredit, anebo za normální. Tak, koupit a je to, a vidíte, že už ho od teďka mám level 1, my se podíváme, co u něj máme jenom za zbraň, tutu, nějakou klasickou, my si rovnou dojdeme koupit nějakou lepší, takže koukám, teď tady jsou přidány nějaký hvězdičky, to je nějaká novinka. Starter? Nevím, co to je. Nevím, co je starter. No. Co to je, nějaká novinka? On teď tady přidali jako něco jako halloweenský, to se tam mohli vidět i dýně a něco takový, ale to nás nebude vůbec zajímat. Tak, shadow. Takže tady máme odsaď nějaký. Tuhle si chci rozhodně potom vyzkoušet, protože tu má hodně často i ty lidi mají. A my bychom si ji mohli vyzkoušet třeba hnedka. Víte co, dáme to. Vím, že ji mají hodně lidi, takže si ji můžeme vyzkoušet. Sice je to v tom standard, takže to nebude úplně super ultra zbraň. Ale vyzkoušet si ji chci, potom si chci taky někdy vyzkoušet tuhle. Rozhodně, někdy to rozhodně všechno vyzkoušíme, máme na to času dost, bude hodně let's playů z téhle hry. Nejspíš, možná. No, rozhodně už ho máme a jdeme, ještě my si teda musíme nastavit tu zbraň u něho, tak a tady máme tuhle, takže tu chci takhle, explozive, dobrý. Tak, samozřejmě jako jediný shadow může mít katanu, pro ty, co neví, co to je, ježiši, co to je, takový novinky nějaký, kraviny samý, pane bože. Páne bože, já jsem za to ještě nehrál, akorát prostě zase nějaký halloweenský speciály. A dělejte z toho strašný kraviny. Halloween match cost 1 ticket. No tak jo. Nevím, co to má být to. Je mi to jedno. Tak, šup, ale naběhni. Jestli to bude nějaká super halloweenská najednou mapa, to koku. Proč si to nezahrát, že? Musím říct, že samozřejmě pokud je to nová postava, tak mi to s ní hnedka nepůjde, jo. Protože jako vždycky, když je poprvé nová postava, tak hnedka to s ní nejde. A je to vždycky jakoby trošku těžší se to s tím naučit. Máme mapu Hello a Hello a nevím, jak se čte, Hello, nevím. Tuhle mapu jsem s vámi ještě nehrál, já už jsem ji hrál několikrát, akorát je to Free for L, což je každý proti každému, no, takže to na to, aby jsme se s ním naučili, to nám neudělali moc hezký podmínky. Tuto mapu docela i ujde, ale radši hraju buď se sniperem nebo s tankem, takže uvidíme, jak mi to půjde s ninjou, obzvlášť když to bude každý proti každému. Tady se musíme přepnout. To s tím, jak je, že vlastně, jak to, co jsem chtěl říct, no, teď mi to vypadlo. Jo, s tím, že když shadow vlastně běhá taky neviditelný, když sprintuje,
To samozřejmě ještě neplatí, to my ještě nemáme, my si to musíme za ty tikety nejdřív pořídit. A já tohle střihnu, tohle nahrávání, nebo se to nahrávalo. Ne, hele, tak ne, tak to ani střihat nebudu. Dobrý. Možná. Takže každý proti každému. K zaměřování takový, no a doufujeme, že se nám to dneska nebude lagovat. Teďko ne, proti mně každý červený. A prostě zabít musíme každýho, koho potkáme. Akorát já mám nějaký lagy, který jsem nemýval teda. No, zatím tu nikoho nepotkávám. No, teda koukám, že ten mač teprve začal. Ale já si půjdu, zkusím zajít do svý roury. Tak. Jsem ve svý rouře. A tady se to docela pěkně hlídá vždycky a jenom si počkám, až někdo vyjde. Jenže nechce se mi při let's play tady jako čekat úplně. Hej, jak se dával nůž? Já už to nepamatuju, jak se dával nůž, jo. Jo, F-ko, dobrý. Tak, až na to, že on nikdo nejde, a já tady nechci tak dlouho čekat. Já to zaměření je jakoby sice dobrý, že jo, ale já ho používat stejně asi nebudu, protože prostě v tom balistiku mi to zaměřování nějak nevyhovuje. Nevím proč. Ale prostě se mi tak nelíbí. Tady nikdo není. A tam už byl. Už jsem tam někoho viděl. Tam byl ten ninja. No, tak on měl tu katanu a dal mi s ní. Vidíte už teda, co to je ta katana, to ten dlouhý meč, by se dalo říct. No a ten, kdo s ní umí, tak prostě jenom běhá a dává si to a vidíte, že já jsem sice proti němu střílel, ale moc jsem toho neuhrál. Musím říct, že teda tahle zbraň mě na první střelu teda trochu zklamala, protože jsem čekal, že bude střílet rychlejš. Nečekal jsem, že bude dávat velký damage, ale čekal jsem, že bude střílet rychlejš. A bohužel nestřílí. Střílí docela jakoby na to, že to má být rychlá zbraň, dost pomalu. Jo, jako jo, oproti jiným, třeba od tanka, to střílí rychle, to samozřejmě. Ale oproti zase jiným, co třeba patří k Shadowovi, to střílí pomalu. Tak. No já mám dneska nějaký lagy, což jsem třeba minule neměl. A co by mě zajímalo, proč je mám. A to se asi nedozvím. A to mě docela štve. Tak šup. Nejhorší, když vás také portne a za váma je třeba někdo hnedka, jakože se portnete na stejný, vás to hodí na stejné místo. To potom hodně naštve. O, tak jako tohle zase, ten, myslím si, ten se možná odhlásil. To možná, že nikam nešel. Typni, ou, dávám si ho. Sice je to dlouhý střílení, ale já bych měl teda využívat toho, že bych proti němu měl běhat, jo, ale teď jsem tam někoho viděl, jdu tam. Skoda, oni dost často, teď mi dal tady ten kudlu zase pro změnu. Oni dost často tady zůstávají v té jakoby rouře tak na kraji a jenom to tam dávají, dost snipři třeba tam jsou. A to pak jenom jim dáte headshot, že jo, nebo cokoliv, prostě to se nestihnou otočit. Nebo kudličku, že jo? Už je na vás. No, teď jsem udělal chybu, že jsem si kleknul na místo. Já právě s tím Shadowem, proto jsem se ho dlouho nekupoval, já s ním neumím, já nebo celkově neumím běhat s postavama. Důležitý je, že prostě když se tak dostanete do přestřelky, prostě oba mají rychlý zbraně, tak tam jde o to prostě kličkovat, běhat a střílet po něm. O to dost jako většinou jde, že jo? A to já právě neumím. Shadow má tu výhodu, za prvý, když běhá, je neviditelný, což zatím my nemáme, ale potom už to mít budem. Tam někdo byl. Teď po mě někdo střílí. Au. Šupte dolů. Tak. Kill. Ne, nebyl kill, škoda. Byl jsem granát. Ježíš, obranu, jo. Tak vidíte, že měl i obranu a přesto jsme ho dali.
No, teď mě ale zabil. Myslím, já jsem měl méně životu. Jako já říkám, prostě nejde mi to za něj. Možná mi to za něj půjde, ale budu si moc natrénovat, budu si s ním se trochu natrénovat. A no, teďko mi to dal s tou katanou, vidíte ještě ta neviditelnost, já zatím nemám, to budu mít až po tomhle, po téhle bitvě, no. Já jsem si to dal, jakoby koupil jsem ji, abyste to viděli, jak je to třeba těžký, prostě když si koupíte novou postavu, tak než se s ní naučíte, ježiši. Dobrý, teď jsem mu dal headshot, díky tomu on mi nedal kudlu. Takže my se tady vememe ty, dobrý. Tak. Někoho jsem slyšel, kde? Ježiš, já se ho lek. Pane bože, on taky když přijde k vám, já se ho normálně lek. Ach jo, to jste mohli možná i jako slyšet, tak jsem se zatřas. Pane bože, já se ho lek. No, jak se mi to nelíbí, ty, když je to ninja proti ninjovi. Právě, že ninja je nablízko, já jsem byl vždycky prostě radši nějakou tu reálku, no. Já prostě nejradši snajpera nebo tanka. Já takovej byl vždycky a asi budu. Tady furt někoho slyším, jako. A to mě prostě nervozuje strašně. No, možná to vidím k tomu, že si ke konci videu přepnem na jinou postavu, no. Ne, chtěl jsem mu dát kudlu a nepovedlo se. On má výhodu toho, že když má tu delší, tak mu tu kudlu jen tak nedáte, protože on k vám může jít od vás dál a vy mu tu kudlu nedáte, přitom on vám, jo. Jo, tak tam ten ninja už nezačíná špát, ten si to tady s tou katanou jenom jako pěkně běhá a myslím, že to je určitě i ten první. No, mně se moc nelíbí, když je to jsou ninjové, já nemám, nikdy jsem neměl rád ninji, jako oproti mně, jako to prostě nesnáším a vadí, nesnáším to i když jsem i já ninja. No a docela mě štve, tu ta bitva se mi nějak pec, jako jakože já se chci nejdřív s tou Shadowem naučit, tak jako a to, že mi dali free for fail, ale jako by hnedka na zaučení, to mi moc nevyhovuje. Ti mě dosti naštvali, by se dalo říct. Protože za naučení každýho proti každému. Cípni aspoň. Jako tahle zbraň, i teda na začátku jsem se ani stěžoval, ale ku podivu jo, je dobrá. Nekope, je přesná. No. Vím proč ji asi mají, je levná jakoby. Samozřejmě jsou lepší, ale ty už jsou zase potom i dražší. No jak to teď mě nějak zabil někdo? Jak mě mohl dát tenhle, když... Aha, oni tam byli dva, no to je super. Naštěstí tahle bitva už bude končit a já se na to moc těším. Protože už mě tohle ta bitva dosti štvala. To se nám moc nepovedla, jakoby. Dobrý. Ale jo, někoho jsme si zabili. Nebyla to nejhorší bitva. Samozřejmě skoro není dobrý, ale... Počkej, ten si běžel pro mě, že? Au. No, tady běhají dva s katanou a to mě docela dosti štve. To se mi moc nelíbí prostě. No. Dobrý, no konečně. Ta bitva se mi fakt moc nelíbila, protože já celkově nemám moc rád to každý proti každému. A obzvlášť, když se mám učit novou postavu, takže od teďka já teď si dám custom game, aby mi to vybralo. Ale každopádně my teď postoupíme na druhý level. No, skoro na třetí, skoro. No, tady nám to moc nenarostlo, ale to mě netrápí. Jo, ono je nějaký halloweenskej, i dokonce kuchříček, tak ten si musíme samozřejmě otevřít. I když nevím, jestli se mi to povede při let's playování, ale doufejme, že aspoň mě se to povede. Třeba vám potom řeknu, co tam bylo. Tak to je jaký zase jiný. Nesnažím změny prostě. Obzvlášť, když něco dobře funguje a pak to změní.
No, ale my si teď jdeme na něho a už si dáme tuto, takže vidíte, že jsem za jeden level dostal vlastně takhle skill point a my si ho takhle odemkneme a od teďka to máme, takže jakmile dám shift, jakmile sprintuju, tak jsem neviditelný, jako jste to viděl, nebo neviditelný, spíš takový průhledný by se dalo říct, jo. No a to bychom teda měli a já si jdu dát quick deathmatch. A dám si casting game a dám si tam moji nějakou mapu třeba, která mě hodně baví. No, Citadel, tam se to, já bych se dal nejradši tuhle, protože tu znám úplně nejvíc a na to, aby se to s ním naučil, tak jako jo, asi si dám tu, protože tu umím ze všech nejvíc. Já vím, že jsme ji třeba už častokrát měli, ale já ji umím ze všech nejvíc a když se to mám s tím naučit, tak radši použiju tuhle. Nebo radši si dám tuhle mapu prostě, na ty se to naučím asi nejvíc. Taky zjistím, jak mi to s ní jde. Tak. A jo, jako já samozřejmě nečekám, že budu mít teď skóre 15-1, 15-2. Jako já i vím, že teď budu rád, když budu mít skóre 10-10. No a nebo horší. Rozhodně prostě, jako jo, pokud třeba potom v nějakým dalším díle, kdy už budeme probrat všechny postavy a pak si půjdeme hrát a pak už to budeme různě střídat, tak třeba už si s tím budu umět. Já třeba ve volném čase si s ním budu trochu trénovat. Možná. Možná. Jako uvozovky, možná opravdu. Uvidím. Možná mě nakonec stejně uláká tank a budu se zahrát za tanka nebo něco takového. Když já teď hodně často hraju za snipera, protože chci dosáhnout 16. levelu, abych měl už třetí vlastně postavu z 16. levelu a už mohl otevírat ty další druhy zbraně, ještě lepší, na co se moc těším. Takže je tu někdo? Jo, dobrý. Už jsem se lehl, že zase to bude bitva, kde budu se čekat, až někdo přijde. Tak, mě by mohli narůst FPSka. No. Jo, vidíte, ty konce jsem neviditelný, ty jste to mohli vidět, vlastně vidíte to na té zbrani i. No, tak teď mě zabil, teď se to trochu nepovedlo. Au, au. No, ten má nějakou dobrou zbraň, jako tu druhou. No dobrý, tak teď se to povedlo určitě, no. Hnedka první kill, špatný. Jo, má to výhodu, ta neviditelnost, prostě to oko toho soupeře z vás nespatří hnedka na první oko, jo. Tak samozřejmě vás vidí, když kolem vás proběhne. Ale nejste mu hnedka na první oko, prostě nejste vidět, jo. Jste vidět tak jako nějak až na to druhý mrknutí. No, tak super. No, jenže já teď dělal chybu, já si kleknu a střílím proti němu, to je blbost, jo. Obzvlášť, když jste ninja, to je prostě blbost. Máte proti němu běžet, kličkovat, no jenže já když běžím a kličku, tak se do něj zase netrefím pro změnu. Já půjdu ještě jednou dolů, vždycky mi to dole bavilo. Dobrý, aspoň že kill. Tak. No, tady je moje oblíbené místo. Tak si počkáme, třeba by mohl někdo vyjít. Hem. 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 Proč nikdy při let's play nevyjdou? Ale nikdy. Hej! Kdybych nenatáčel, už by tady byly fronty. Těch červených. Ne, tak ne, no. Tak jo. Tak hura. To půjdeme na jiný ještě. Asi ne. Asi tomu tak nebude. Hm. Ještě dobrý je to takhle tady. Hnedky jenom vyjdou a bum bum bum. A oni vás blbě i zastřelí, že jo. Přes tu mezírku. Ale on tady odtad nikdo nepůjde. Ne. Tak pojďte aspoň. Aspoň tady. Cože? Já ho nezabil? On mi dal kudlu. No, tak ten má docela dobrou pozornost.
ten toku, nebo bystrej. Nevím. Jo. No jo, no. No, je vidět, že natáčím v 11:30 prostě. No, už zase, mi už mi vypadávají slova. Tak. Zkusím, kde máme. No jasně, to je taky blbost, tam ještě čekat, vidím tam toho, já tam ještě počkám, schválně si vystřelí. Ne, prostě měl jsem hnedka zalézt, to byla největší blbost, co jsem mohl udělat. A já mu to jdu oplatit. A se tady nenechám jako, hoď si sem grená. Teď tam byl, on mě ví, ale já si ho takhle obejdu. Do prdele, to je blbec. Jako ten je docela, koukám, že jsou nějaký jiný granáty. Hej, a jak to, že já ho tam neviděl? Jo, to budou zase nějaký halloweenský, že jo, super. Určitě budou mít extra výbuch, protože jsou Halloween. Hoď si sem ten granát znovu klidně. Hele, nehodil. Do prčic! Nejde mi to s ním dneska. Ne. Nejde. No, že mi to, nejde mi to s ním dneska. Prostě mi to zatím s ním, zatím mi to s ním nejde. No, to mě moc netěší. Na tartanku, ježiš, tak rád bych si... No jasně, já tam vejdu a hnedka jde kill do mě. Já vím, že chtěl asi zastřelit toho tanka. No, doufám, že mi ten tank aspoň děkuje, že mi zachránil život. Že jsem mu zachránil život. Prosím. No stejně je mrtvej, k čemu mi to teda bylo. Jako tam ten... No zase jsem dělal blbost, zase jsem stál a nešel jsem proti němu. Prostě to je to nejhorší, co můžete udělat, když jste ninja. Obzvlášť, když on má 180 životů a jenom 160, ninja má méně životů. Prostě dělám blbosti, neumím s tím. A budu se ze svým tělky umět, nebudu. No jo, no jenže vidíte, ty koncem běhal a co jsem, a kolik jsem mohl, kolikrát jsem ho trefil, že? Jaký mám skóre? Oh, 1-9! Prej budu dát, když budu 10-10. No jo. 10-10? Kéžby. Tak už chcípni! No hurá! No. Aha, já mám plný životy, to jsem nebusil. No vidíte, a když proti němu běžím, tak se zase netrefím, já to prostě s tím neumím. A ani to s tím umět nebudu. Tohle byl asi první a poslední let's play s ninjou. Prostě já to s ním neumím. Neumím. A asi ani umět nikdy nebudu, protože mně to nepřijde, že bych se nějak zlepšoval. No jasný. Ten ninja taky nic nevydrží. Teď ho každý zabije na jednu ránu. No jako to je pravda, já vím, když střílím po ninjovi, tak ho vždycky taky zabiju na jednu ránu. Nebo prostě zabitej hnedka, jo. Co tak řeknu. Tam byl někdo? Jo. No a teď jsem jako já, no. Oni mají fakt málo životu, ale zase jsou rychlí a tak, no. No. Tohle nesnáším prostě. A tam ten mě taky už štve. Tyko ne teď nějakým blbým, ještě tam jsou všichni s nějakýma dobrýma hodně zbraněma a to mě taky dost štve. To je zase, tyve, to je jeden. No, aspoň, že tady, aspoň nějaký kill. Tak. Tak koho zabij? Dobrý. Aspoň, že ten sniper má méně životu. No jasný! No. Oh, blbec, že nedal kudlu. Kdyby dal, tak by vyhrál. No já jsem ji taky nedal samozřejmě, no.
Zkusíme jít sem. Třeba tady odtud něco dáme. Házej sem krát granáty. A ježiš, on má ještě obranu tu ten sniper. No to je super. Jsem si je přál ještě. A teď jsem se do něj trefil. Jo, teď jsem se do něj trefil hodněkrát. Úplně ho mám na mužce a netrefil jsem se do něj ani jednou. Super. A musíte uznat, že mi to s ním jde. Mám skóre. Chcete říct, že já s mým skóre 5-13 jsem první? Jo, koukám, že my máme, že to nebude jenom mnou. Koukám, že my máme celkově celý dobrý tým, no, tak jo, dobře, něco za vinu má i to, co máme za tým. Dobře. Protože tenhle tým je, koukám, asi hodně, hodně na tom špatně. Když se podíváte dolů, tak jsme dohromady zabili jenom 25 lidí. Tak aspoň chcípni! To mě prostě vadí, když do někoho střílím do zásobníka, on prostě nechcípne, protože to zbraně slabá. No. Zase jsem se do něj trefil hodněkrát. Krása. No aspoň, že to skončilo. A vidíte, já s ním skóre 5-13 jsem nejlepší v týmu. Co je tohle za tým? Jo, a tam ten sniper má dobrý skóre. 30-1. Takový skóre není vůbec špatné. Jo. No aspoň, že jsme na dalším levelu, že? No problém. No, já se podívám na čas. No, a já bych se s váma teda rozloučil. Takže já se omlouvám za to, že mi to s tím Shadowem tak trochu nešlo. Ale myslím si, že to, že jsem, co jsem říkal na začátku, že s novou postavou mi to vždycky nejde, tak myslím si, že tomu bude, to neplatí u Shadow a s nimi to asi nepůjde nikdy. Já jsem nikdy nebyl na tu rychlost a rychlý zbraně. Já, abych se přiznal, tak nenávidím rychlý zbraně. Já radši prostě těžký, co se týkají tanka, těžký, co dávají damage, velký, sice pomalu, ale damage, no. Ale tak jako... Prostě mi to s ním nejde a asi nepůjde. A to je asi tak všechno. No, já jsem s ním trochu vynervovaný, no ale tak hold, myslím si, že... si příštím díle nějak zkusím spravit chuť a v příštím díle bychom si mohli dát Vanguarda, s nimi to i docela by se dalo říct, že jde. Je to ten ta nejzákladnější postava, kterou má každý od začátku, z toho si nemusíte ani kupovat. No, ale to už uvidíte v příštím díle, takže v příštím díle se těšte na nějaký už možná, že už to bude trošku lepší. Hej, aspoň se zapni. Abych mohl přibližovat, no to je jedno. Ale, takže to by bylo asi tak všechno. A já se s vámi pro tento díl loučím. Pokud se vám video líbilo, dejte lajkem, popřípadě dejte odběr, budu moc rád. A já se s vámi loučím. Takže, čus.